I když únor chvílemi připomínal jaro, na polích přesto vládl klid. A to byl ten správný čas podívat se do míst, kterých se náš seriál zatím dotknul jen letmými záběry a nazval je katedrálami prosperity zemědělských služeb Dynín. Ano, řeč je o těch nepřehlednutelných silech, která léta míjíme, ulpíváme na nich zrakem a sledujeme, jak se na nich v průběhu jejich historie mění nápisy. Známe je zdánlivě důvěrně, ale jen málo kdo z nás doopravdy ví, jak vypadá takové silo zevnitř. A právě taková exkurze je cílem tohoto dílu našeho dokumentu. Popravdě řečeno, dnes budeme sledovat hned cíle 2. Už jsme si zvykli, že každé období, kterému se věnujeme, má svou historicko-folklorní reflexi. A co by to bylo za pořádek, kdybychom vynechali ševětínský masopust? Věřím, že setkání s jeho protagonisty už bude pro vás něco jako příjemné dostaveníčko se starými přáteli. Opět totiž uvidíte především známé tváře z blaťáckého folklorního souboru, který je věrným partnerem našeho filmování. Vážená paní starostko, přišla k vám masopustní koleda a masopustní průvod a přišli jsme požádat o povolení k provedení masopustu v městě Suševitín. No, se s rokem sešel, tak vás tady vítám. Vítám samozřejmě i všechny ostatní. A co k tomu dodat? Co vlastně tady děláte? No, tak přišli jsme. Ale tak všem přítomným byste tady mohli vysvětlit aspoň teda, co je ta koleda. Dobře teda, tak přišla k vám masopustní koleda, která se skládá ze slaměné matky, z hejtmana, rytáře, končelů, tancmajstrů a máme krásné nové klobouky, jak jste si mohli všimnout. Máme na nich 365 dní růžiček jako jední v roce a nahoře 4 velké růže, jako jsou 4 roční období. A samozřejmě nechybí ani moučňáci, který vymetou každou spíš a budou dělat hrozný bordel. No, já vidím nádherný chlapy, takže jsem přesvědčena o tom, že si to povolení zasloužíte. Myslíte, že si ho zaslouží? No tak dobře. Tak, tady povolení máte. Kamarádi, povolení máme! Páni muzikanti, červenou ružičku! Tancovali, paní starostko, pro vás!
Právě se nacházíme před obilním silem 2, které slouží jako sklad obilovin a také olejnin. Je to budova, která je určitou dominantou tady v okolí, takže ať se jde odkudkoliv, tak je vidět. Dovnitř vejde 20 000 tun, takže nějakých 800 až 900 kamionů s obilovinami a nebo s olejninami. Ty zásoby obilí a olejnin tak se postupně doplňují, protože se také z části zpracovávají. Tady v té budově skladujeme zejména pšenici potravinářskou, ale také pšenici krmnou, řepku a například také ječmen sladovnický. Vnitřek toho sila té budovy je rozdělen na buňky, na takové válce, které jsou vlastně jenom opláštěné a v každém tom válci je zhruba 1000 tun obilí, to znamená, je jich tam 21 a v tom je ta obilovina skladována. Máme zároveň tu budovu vybavenou technologiemi, to znamená naskladňovacími a vyskladňovacími, abychom to dostali do toho sila, ale také z toho sila, tu obilovinu. Takže když přijedou ožních auta nebo v průběhu roku, když nakupujeme to obilí, tak to spadne do příjmového koše, což za chviličku uvidíme. Ta buňka je naskladňovaná zhora, to znamená, vyveze se to elevátorem, tím výtahem to obilí nahoru, spadne do té buňky a pak je zase vyskladňováno další technologií, říkáme tomu redlery anebo ty zmíněné elevátory. Materiál spadne do příjmového koše. Z příjmového koše jde do redleru, což je řetězový dopravník, který mi dopraví vlastně zrno po vodorovně do elevátoru kapsového, který mi vytáhne vlastně zrno v kapsách do 9. patra, kde mi spadne znovu do stejného redleru a pak do příjmových buněk, kam vlastně materiál patří.
Veškeré vlastně silo, veškerý vlastně stroje jsou ovládané u nás z Velína ze Sila, který je vlastně modernizovaný a je to všechno ovládané vlastně z počítače, takže my vlastně jako obsluha nemusíme vlastně z přímového Sila nikam chodit. Taková malá provozní laboratoř, takže analyzujeme živiny u krmných směsí, které tedy vyrábíme, a potom analyzujeme suroviny, které se používají k výrobě těch krmných směsí. Přijedeme volně ložený materiál, odebereme vzorek vzorkovačem. U odebraného vzorku směříme dusíkaté látky, pokud je to nějaký extrahovaný šrot. Pokud je to obilí, tak u toho stanovíme další látky. Výše skladových kapacit na obiloviny nebo olejniny u nás v areálu zemědělských služeb Dynín máme zde celkem 3 sklady neboli sila. Nejstarší z nich to betonové neboli OS1. Na druhém konci areálu mladší ocelové OS2 a mezi nimi jednotlivé zásobníky, které nazýváme OS3, opět ocelové zásobníky. Každé o skladové kapacitě 20 000 tun.
tedy celkem zde máme skladovou kapacitu 60 000 tun. Uvidíme u dalšího dílu tohoto seriálu, bude už opravdové jaro. Užívejte si všechny ty přenádherné atributy jeho zrození a brzy opět naviděnou na Blatech.